Přátelé, kamarádi, sestry a bratři, vítám vás u dalšího dílu našeho lidoveckého podcastu Hovory z Charitasu. No a naším dnešním hostem, vzácným hostem, je komunální, regionální, ale my věříme, že i celostátní politik KDU-ČSL Martin Rybár. Martine, vítej. Ahoj Petře, díky za pozvání. Od mikrofonu vás zdraví Petr Kopáček. Tak Martine, tebe se povedl vpravdě husarský kousek. Protože ty si jako lídr KDU-ČSL dotáhnul naši stranu nejenom do zastupitelstva kraje v krajských volbách v loňském roce, ale i do rady. V Plzeňském kraji, prosím pěkně, což není, řekněme si to otevřeně, nějaký tradičně silný lidovecký kraj. Ještě navíc tomu přidávám, nebylo to v rámci koalice Spolu, ale fakticky samostatně. Myslím, že to vaše sdružení se jmenovalo Pro náš kraj, pro Plzeň KDU-ČSL, je to tak? Jo, je třeba říct, že to nebylo úplně samostatně. Měl bych to říct ještě úplně na začátek, mnohem líp. To nebyla jenom moje práce, byla to práce vlastně celého týmu a celé té skupiny, která se nám podařila postavit. Koho třeba? Jmenuj. Tak jednu z největších zásluh, a myslím si, že úplně největší zásluh na tom nese Standa Šec jako krajský předseda, který nám dal důvěru a snažil se nás podporovat i v době, kdy to nebylo úplně dobrý. My jsme v minulém volebním období na kraji vypadli, úplně z kraje, my jsme nebyli vůbec součástí krajského zastupitelstva, nejenom, že bychom se neúčastnili krajské vlády, ale úplně jsme z toho vypadli. A já, když jsem vlastně v roce 2021 hned po volbách přišel s tím, že je nutný začít uvažovat o tom, jakým způsobem a jak budeme stavět kandidátku a co budeme chtít dělat na kraji, tak Standa mě v tom podpořil a začali jsme na tom vlastně pracovat a začali jsme na tom postupně, jak se říká, vyšívat. Zdravíme Standu do Plzeňského kraje, ale samozřejmě nebylo to jenom o tobě, jak si říká, a i o něm, těch pomocníků tam bylo jistě víc. No ale jak se vám to teda povedlo dostat se do krajského zastupitelstva a do krajské vlády v podstatě, ale hlavně mě teďka se jedná o tu kampaň. Ta kampaň od začátku byla hrozně stavěná na tom, že chceme. Od začátku jsme to stavili na tom, že musíme mít drive, že z nás musí být cítit energie a že z nás musí být cítit chuť pracovat, že musí volič, obyvatel, občan vidět, že máme jasný plán a že máme jasný cíl, co chceme s tím krajem dělat a co chceme doručit. Jak se to dávali najevo, že máte tu šťávu takzvaně? S velkou částí nám pomohl náš koaliční partner. Já rovnou se potom k tomu dostanu asi, ale... Můžeme rovnou hned? Nebo můžu hned na začátek. My jsme věděli, že nemůžeme pokračovat na té úrovni nebo v té formě spolupráce, na jakou jsme byli zvyklí v Plzeňském kraji. My jsme v té předchozí dekádě kandidovali jako koalice pro Plzeňský kraj a to byla značka, která se určitým způsobem už vyprázdnila nebo jsme zjistili, že není funkční a ono se to od těch koalic pro něco někam posunulo v rámci politiky. Protože dřív jsme byli vždycky jako KDU-ČSL ten silnější partner v té koalici, tentokrát jsme si řekli, že to zkusíme jinak, že budeme hledat rovnocenné partnery, případně teoreticky budeme hledat někoho silnějšího. Vůbec jsme nerezignovali ani na jednání v rámci koalice Spolu. Budu úplně otevřenej. My jsme v rámci strategie k přípravě těch voleb zvolili 3 části nebo 3 určitý linie. Jedna linie byla hnutí STAN, jedna linie byla Spolu a jedna linie byla nějaký další partner. Nejdále jsme se dostali právě se STANem a s tím dalším partnerem, protože v rámci koalice Spolu jsme po půl roce nějakých formálních i neformálních schůzek nabili dojmu, že je to jenom k tomu, aby ODSka mohla do Prahy odreportovat, že pokus byl. Že pokus byl. Myslím si, že kdybychom tehdy přijali tu jejich nabídku, tak bychom sice možná přidali nějaká procenta, ale myslím si, že bychom neměli ani zastupitele, jo? Vzhledem k tomu, které místo na kandidáce nám nabízeli. Nicméně, promiň, že ti do toho skáču, to už je vlastně jako v podstatě jako tvorba volebních koalic je vlastně jakoby minulost. Mně šlo spíš o to, protože se samozřejmě blíží jako další kampaň volby do Poslanecké sněmovny, klíčové volby v letošním roce, tak ty kampaně vyloženě umíš, protože to už byla několikátá, kde jsi jako uspěl. Tak co bys měl, když se bavíme opravdu o té kampani, jako bys měl radu, co se ti osvědčilo na těch vašich kampaních? Co bys doporučil kolegům? No, mně se osvědčilo být autentický, ale to v tom slova smyslu, že já se nebojím říkat věci tak, jak si je myslím. Já se nebojím tancovat kolem té polívčičky nebo kolem toho čaje, ale já se prostě rovnou napiju. Říkám možná ty věci často nevybíravě,
ale říkám je jasně a zřetelně. Takže promiň, ty netancuješ, ty rovnou piješ. Jo, přesně tak, přesně tak. Já když přijdu do té hospody, tak zamířím nejdřív k baru a pak až začnu přemýšlet o tom, jestli bych si nešel zatancovat. Super, takže energie, přímočarost, autentičnost. Určitě a kontakt s tím člověkem. Jo? My jsme dokázali v rámci té kampaně jít za voliči. Měli jsme, tuším, 14 nebo 15 dětských dnů v rámci celého kraje, kdy jsme stavili velký skákací hrady, ale součástí byla i kontaktní kampaň prostě mezi lidma. Rovnou říkám, ne všem kandidátům je to nějakým způsobem vlastní nebo příjemný. Ani mě to na začátku nebylo příjemný. Na druhou stranu já jsem přišel z korporátu a úplně na začátku své kariéry vlastně pracovní jsem působil v obchodu, kdy jsem... tak obchodník musí umět komunikovat s současnými potenciálními klienty. Já jsem právě vedl obchodní oddělení a školil jsem obchodníky, který pak dělali částečně něco jako door to door a přímo jako ten první kontakt s tím zákazníkem, takže já vždycky říkám, že prvních 1000 lidí nebo prvních 1000 hovorů je vždycky nejtěžších a pak už to jde nějakým způsobem samozřejmě se člověk oklepe. A podle mě to je takhle, jako prvních 1000 podaných rukou, prvních 1000 zazvoněných zvonků a vždycky nejtěžších. A pak už to z člověka tak nějak spadne. A podle mě si to musí člověk částečně začít užívat. Jo, mě nikdy nevadilo, když mi někdo začne nadávat, nebo když mi někdo řekne, hele, a vy jste ty černoprdelníci, kteří to dělají špatně, vy jste ty lidovci, kteří jdou s každým, nebo vy jste ty lidovci, kteří nenávidí homosexuály. Co jsi na to říkal, na tyhle ty výhrady? Co na to hele, říkáš? Já mám štěstí, že mám kolem sebe lidi a rovnou říkám, nejsou to jenom lidovci. Mně se podařilo přitáhnout k sobě kamarády ze studií, z Gimplu, z vejšky, který často skončili v jiných stranách, ale mají nějaký nápady a tak. To znamená, my si vždycky uděláme nějaký FAQčka nebo nějaký základní sumář argumentů. Přesně tak a pak už to člověk jenom sype a zároveň já jsem nikdy nebyl člověk, který by spolejhal na to, co mám napsaný nebo na tu přípravu. Já jsem hodně improvizační člověk a člověk, který se řídí nějakým instinktem. Takže vždycky z toho člověka, který se mnou mluví, musím vycítit jako zhruba, nebo vycítím, poznám a jo, jasně. Často je to o tom, jakoby v vozovkách nalákat nebo aspoň zaujmout. A nebo naopak, často je to o tom, že si řeknu, hele, tady jako mi pšenka nepokvete, ten člověk si přišel jenom zanadávat, ale nikdy to nesmí být tak, že ode mě odchází s tím, že to je ten idiot, který mě poslal do háje. Vždycky to musí být v tom, že nesouhlasí se mnou, ale je vlastně sympatiák, že protože si mě poslech, nechal si nadávat a řekl mi, hele, já s váma nesouhlasím. Já se hrozně snažím vyhnout v politice tomu, abych někomu říkal, a teď neříkám při jednáních nebo když jsme za zavřenýma dveřma jako politici, ale abych voličům říkal, hele, nemáte pravdu. Jo, já se snažím říkat, no já se nad tím zamyslím a ono dost často to opravdu takhle jako dopadá, jo, že já odcházím a snažím se nevstupovat do té diskuze s tím voličem nebo s tím občanem už s tím, že on nemá pravdu. Jo, já se snažím vstupovat do té diskuze s tím, že hele, možná, že na tom něco bude, začneme na tom přemýšlet a třeba se někam dostaneme v rámci té diskuze a vytvoříme něco lepšího, nebo je to něco, co nás ještě nenapadlo. Kolikrát je to i od lidí, od kterých bych to nečekal, že ten impuls je takový dost zajímavý a pak se z nějakého důvodu promne, ať už ve volebním programu nebo v další komunikaci. To je strašně důležité, co tady říkáš, to znamená navázat nějakým způsobem s tím voličem, s tím spoludiskutujícím vztah, který třeba na začátku může být negativní, ale postupně se třeba může nějakým způsobem proměnit a i pro politiky, pro nás je to nějaký vzkaz, to, co říkají občané, tak to myslím, že je hodně zásadní, to tedy nemělo zapadnout, neříkat lidem, váš názor je špatný, ale zkuste to nějakým způsobem víc vysvětlit. Já mám takový argumenty, jaký máte vy, pojďme se nad tím, zamyslím se nad tím, je to pro mě zpětná vazba. Děkuju za to, protože je to skvělé, že se o tom takhle můžeme bavit. Pojďme k vašemu kraji, k krajské samosprávě, protože ty jsi dokonce náměstek hejtmana. Ty jsi náměstek hejtmana pro IT a evropské záležitosti a pokud vím, tak máš na starosti i inovace. Třeba ty inovace, to jsou nějaká tvoje, vím, že se tomu vyjadřoval poměrně často jako priorita, nebo co je tvoje priorita v téhle roli? Hele, je to vlastně jednoduchý v tom, že to IT jako takový je věc na hrozně dlouhou trať, anebo je to hrozně provozního charakteru.
že občan jako takovej na první dobrou málo kdy pocítí to, co krajský IT dělá. Jo. IT a digitalizaci poznáme velmi dobře na úrovni státu, poznáme ji velmi dobře na úrovni města nebo obce, ale na úrovni toho kraje, když někam posuneme IT, tak to poznají spíš ti úředníci. Když se podívám na evropské záležitosti nebo na ty evropské fondy, tak je to spíš zase věc, kterou poznají obce, poznají starostové. Já jsem říkal od začátku, že když jsme stavili krajskou kandidátku, že mým cílem je hlavně pomoct těm neuvolněným starostům, těm starostům malých obcí, těm malým obcím. Ale první, a protože politik chce být znovu zvolený a taky chce být znovu zvolený, to je legitimní, že jo? Tak první, kdo musí poznat ty dobrý změny, musí být ten volič. A abych mu mohl doručit něco, co reálně pozná nebo co reálně uvidí a výsledky té práce, tak já jsem hrozně rád, že součástí toho mýho portfolia, když to takhle řekneme, jsou právě ty inovace. Protože inovace vždycky v historii byly motorem ekonomického rozvoje. A nám v inovacích nejenom v Plzeňském kraji na úrovni, nebo v Plzeňském kraji ve srovnání se ostatníma krajema České republiky trošku ujel vlak, ale České republice a Evropě ujel v inovacích vlak. Jo. Když se podíváme na top inovativní společnosti, tak jako kolik jich v Evropě máme. No tak pojďme se u toho ještě chvilku zastavit, u těch inovací. Vy jste poměrně v Plzeňském kraji hodně bojovali proti Gigafactory na letišti v Líních. No dobře, ale na čem teda stavět třeba tu jako krajskou ekonomiku? Rodí se tam u vás nějaký třeba zajímavý firmy, startupy, když se bavíme o těch inovacích? Rozhodně. My máme 2 programy, které teda určitým způsobem vycházejí i z národních zdrojů a z evropských zdrojů. To znamená, že některý z nich určitě kopírují i jiné regiony. Máme programy inkubace a akcelerace. Inkubace je pro vyloženě malý, neříkal bych tomu startupy, ale pro malé firmy. Akcelerace už je potom pro firmy, který ten business model nějakým způsobem mají, aby ho boostnul, aby jim pomohl se rozvíjet. A díky tomu, že tenhle program už běží tuším 3 nebo 4 roky, tak máme několik poměrně zajímavých firm, který si tím prošli a dneska už jednáme i s dalšíma firmama. Ono tam není moc peněz, jo? Ono je tam zhruba vždycky 2,5 milionu na každý z těch programů ročně. Já mám ambici trošku to navýšit. A když vezmu historicky, máme třeba docela zajímavou, nebo ne docela, máme velmi zajímavou firmu, která vytváří zvukovou zabezpečovačku. Jinými slovy, oni dávají audio senzory jako doplněk ke kamerovému systému, mají sadu zvuků a ten operátor potom velkých kamerových systémů vlastně nemusí sledovat všechny ty kamery zároveň, ale vlastně potom se dívá na tu kameru, kterou mu vyhodnotí jako potenciální riziko, protože to nasnímá ten zvukový senzor, který dokáže z velké databáze zvuků porovnat, jestli to třeba nebyl závěr zbraně, jestli to třeba nebyl výstřel, jestli to nebylo tříštění skla a tak dále. Aha. To znamená, on nesleduje prostě třeba, když se bavíme na úrovni města Plzně, třeba 200 kamer na tom obrovském displeji, nebo není odkázaný na to, že mu někdo zavolá, ale už dopředu ho to varuje ten systém, vyhodí mu nějakou hlášku, ten člověk se může podívat, a jestli náhodou na té kameře není v rámci toho času, kdy mu vzniknul ten záznam něco, k čemu by měl tu hlídku zavolat. Abych to úplně pochopil, nejsem si úplně jistý, jestli to chápu správně. To znamená, že když je tam nějaký, musí být strážník, pracovník, který má na starosti bezpečnost třeba a obhospodařuje nějaké portfolio bezpečnostních kamer, tak mu ten systém, který popisuješ, jako usnadní tu orientaci, ale takže třeba se mu z nějaké kamery ozve specifický zvuk, nebo to chápu špatně? No, v podstatě ano. Když máš třeba velín městské policie, v tom velínu městské policie je právě strážník, nebo jsou strážníci, kteří mají monitorovat celý ten kamerový systém, to množství těch zvuků. Jim najednou vyskočí hláška s časem a s definováním toho daného zvuku, tak jak ho ten systém poznal, a řeknou jim, hele, je to v blízkosti kamery 1 a 2. Nějaký robotický hlas? Ne, jenom vyskočí na displeji hláška a oni už si potom jako dokážou identifikovat tu kameru, podívat se na tom používají záznamu. to audio, vlastně, že to není jenom o tom obraze, ale přesně že prostě pomůže i ten zvukový věm identifikovat nebo více zpřesnit, co se tam v podstatě děje. Přesně tak, nebo upozornit, že se vůbec něco děje, protože ten operátor toho kamerového systému má třeba 200 kamer, 200 různých obrazů, který nemůže jako live sledovat, ještě navíc některý z nich jsou 360. A ten obraz třeba nemusí být úplně někdy zřetelný, naopak ten zvuk může být zřetelnější. Už jsem to pochopil. A tohle je třeba firma Žalut nebo Jalut, která vznikla v Plzni. Firma Jalut? Jalut, přesně tak. Okay. Ne Žalut, vznikla těžko říct, jak to čteš. Je to firma, která vznikla v Plzni na úrovni absolventů ZČU. Západočeské univerzity. Dneska je to firma, která prodává vlastně tohle zařízení nejenom v Plzni, ale prodává ho do dalších měst, nejenom v České republice, ale i v celé Evropě.
Jo, a těchhle z těch firem nebo těchhle z těch příkladů máme mnohem víc. Plzeňský kraj vždycky byl industriální nebo průmyslový centrum. Blízko Praze a zároveň Německu. Blízko Praze, blízko Německu, zároveň odkaz škodových závodů a těch vysokých pecí tam byl vždycky jako známý. Když se podívá člověk na satelitní snímky Plzně, tak si říká, že areál Škody Plzeň je vedle pivovaru velký jako zhruba zbytek té Plzně, takže ono to město je industriální, stejně tak jako celý ten kraj je industriální. A zároveň, když člověk jede po D5 z Prahy do Plzně, tak skoro to vypadá, že už je to kontinuální zástavba, protože jsou různé parky třeba i, možná i sklady někdy. To už je dneska, to už jsme se zase přesunuli potom z nějaké historie do současnosti, kdy přesně tak a to je to, proč jsem říkal, že nám ujel vlak v inovacích. My jsme se stali určitým logistickým nebo montujícím centrem pro Plzeň a pro Bavorsko. A potřebujeme ten high-tech trochu víc, ty dražší věci, na kterých si můžeme trochu víc vydělat. To je jedna věc, ale zároveň potřebujeme, aby v tom kraji nebo v tom regionu nám zůstávali lidi, kteří jsou vzdělaní, kteří jsou schopní něco vymýšlet. No je samozřejmě. Utíkají nám do Prahy nebo do toho Německa, anebo někam dál na západ, samozřejmě, to už potom záleží na nich. A ve chvíli, kdy jim nejsme schopni nabídnout adekvátní, atraktivní pracovní místa, to znamená, nemáme tam ty inovativní firmy, které by je mohly zaměstnat, anebo je nepodpoříme v tom, aby ty firmy oni vytvářely, tak potom ten kraj ztrácí velmi zajímavý lidi a rovnou říkám velmi zajímavý voliče. Vy máte ale něco, čím možná někoho můžete udržet nebo i přilákat k vašemu kraji. Možná jste se asi tím inspirovali v Jihočeském kraji, nevím. Všiml jsem si, a ty jsi to i komunikoval, informoval o tom, že zavádíte online pohotovost. Jo, v Plzeňském kraji zavádíme teďka online pohotovost. Na úrovni současné rady máme v oblasti zdravotnictví výhodu v tom, že hejtman Farhan z ANO je lékař. On se hodně chce angažovat v rámci zdravotnictví a ta symbioza mezi jim a jeho náměstkem pro zdravotnictví je velká. Jo. Oni si v tomhle velmi dobře rozumí. A online pohotovost tím, že my v celé republice čelíme nedostatku lékařů. A bude to čím dál horší. Bude to horší. My se samozřejmě snažíme zabezpečit větší množství lékařů, ale k tomu, abychom mohli odstavit nebo odstranit to, že v čekárnách čekají lidi s těma jednoduššíma problémama. A se nakazejí něčím dalším. Nebo si něčím nakazejí, tak jim dáváme možnost si přes mobil, přes apku komunikovat s lékařem. Rovnou říkám, není to žádný AI na druhé straně toho drátu. Prostě reálný lékař. Je reálný nasmluvaný lékař, který třeba komunikuje s několika různými pacienty najednou. Prostřednictvím té aplikace popíšeš problém, můžeš mu třeba poslat fotografii nebo video, on to vyhodnotí a teďka je na něm, aby vyhodnotil, jestli je to tak malý problém, že třeba může poslat recept, anebo naopak řekne, hele, tohle už by vyžadovalo speciálního lékaře a ten lékař je tam a tam, objednej se tam a tam. Ale to je skvělý. Ten Jihočeský kraj jsem zmiňovali, vy to teďka zavádíte. Je to ještě někde v Česku? Já si myslím, že tohle to poroste dál. Proč to není dál. ještě nikde? No, jinde. Nejsou tak progresivní jako vy. To si nemyslím, ale v naší společnosti se technologie vyvíjí hrozně rychle. Dost často legislativa zaostává za rozvojem těch technologií, to znamená, občas si musíme počkat. A myslím si, že dneska ta legislativa stejně tak, jako ty technologie jsou na tohle připravený. Ten telefon máme všichni v ruce, všichni s ním komunikujeme, jsme na to zvyklí. Já neočekávám, že to bude řešení úplně pro všechny. Ale může to být řešení pro určitou část populace, který to zjednoduší. Co starší spoluobčani třeba, ty mívají problémy, že samozřejmě s novými technologiemi, ale už to nějak chvilku to funguje u vás, tak máte zkušenost, že třeba to používají i seniori? My to teprve zavádíme, u nás to teprve teďka pofrčí, ale já se nebojím toho, že by byla část seniorů, kteří to budou používat, ale zároveň od toho jsou pro ty lidi, kterým je příjemnější zajít za tím lékařem a mít ten kontakt s tím lékařem, proto nerezignujeme na to, aby jsme ty praktiky, aby jsme ty lékaře měli k dispozici. Jo, to vlastně ten kraj si nemůže dovolit. My máme ještě v kraji ohledně zdravotnictví jako problém v tom, že opravdu přítomnost toho Německa, toho Bavorska, historický propojení s tím Německem na úrovni třeba znalosti němčiny je poměrně velký. To znamená, velká část odborných pracovníků ve zdravotnictví nám opravdu přejíždí přes kopečky a jezdí pracovat do Německa. Jasně, asi bychom mohli se bavit o tom, jestli nejsme schopní srovnat německý platy. V některých případech možná, v některých případech asi možná, jo. Ale z krajských peněz to dneska dělat nemůžeme. Jestli jsme schopní na úrovni kraje pomoc s řešením, tak tohle je jedno z opatření. Samozřejmě není jediný. Jo. Vždycky se na všechny věci musíme koukat jako na celek. Takže vzkaz
pro všechny naše posluchače, jeďte do Plzeňského kraje a vyzkoušejte si tam novou online pohotovost a potom to prosazujte u vás v kraji. Posloucháte lidovecký podcast Hovory z Charitasu. Naším dnešním hostem je Martin Rybár. Martine, ty jsi byl až donedávna na místo starostou Přeštic? Ne, já jsem stále ještě neuvolněným radním. A místo starostou jsi nebyl? Místo starostou jsem nebyl, naštěstí radní, možná. Okay, trošku radní. Možná naštěstí, protože místo starosta v Přešticích je uvolněný a já si myslím, že když člověk dělá komunální politiku naplno, tak ho tak pohltí, protože tam jsou vidět ty výsledky té práce nejrychlejší. Přeštice se nejsou úplně malý. To je vlastně město úplně hned u Plzně, že jo? A to má kolik? Má 2000 obyvatel? My máme 7000 obyvatel. 7000 dokonce, tak to už je město. 30 000 spádovků. To už je město. Takže ano, my jsme největší město na okresu Plzeň, byť ten Plzeňský kraj je takovej zajímavý v tom, že my jsme sice okres Plzeň, ale okresy Plzeň i Plzeň Sever vlastně mají centrum v té Plzni, to znamená okresní soudy, všechny úřady. Praha to zná taky, Praha Západ, Praha Východ. Dobře, takže pořád jsi v radě, jasně. Jsem pořád v radě. To město, kde bydlíš, Přeštice. Čím se tam teďka zabýváte? Protože já jsem zachytil, že teďka jste schválili opravu nových chodníků, což je samozřejmě něco, co ty občany bez pochyby trápí. A co ještě bychom zmínili? Třeba ty chodníky, jo. Podle mě ten největší rozdíl mezi námi a předchozími vedení je v tom, že my se na všechny oblasti snažíme koukat koncepčně. To není o tom, že bychom si řekli, hele, a teďka opravíme tady pár chodníků, ať to dobře vypadá. Ale my se vlastně nejdřív jsme pasportizovali všechny ty chodníky a ty veřejný prostě. To znamená, že identifikujeme, v jakém jsou stávajícím stavu, kdy zhruba budou potřebovat. Přesně tak, ten popis stávajícího stavu, zhruba nějaká analýza potřeb, to znamená, jestli jako není třeba, i když je ten chodník v dobrém stavu, ale jestli třeba nebude v budoucnu třeba tam udělat nový plyn, novou vodu, vodovodní řad, souběh dalších opatření. A rozdělili jsme si to město do čtyř oblastí a budeme zadávat dneska vlastně některé jako studie a bude to pokračovat projektama tak, abychom byli schopní je začít soutěžit a realizovat. Ono to je největší jako bolest vlastně veřejného sektoru v tom, že když je to zakázka za víc peněz, tak celý to stavební řízení je ještě prodloužený vlastně o ty soutěže a možná, že se někdo odvolá a tak dále. To je docela zajímavý příklad. My jsme tomu čelili teďka, máme domov lékařů nebo dům lékařů, kde je poměrně značné množství lékařů a rozbil se tam výtah. Potřebovali jsme koupit nový výtah. Výtah jsme vysoutěžili, zajistili jsme novou firmu, nebo vysoutěžila to firma známá, asi největší dodavatel výtahů v České republice. Smluvně jsme ošetřili termín, kdy mají dodat tak, aby to tam nebylo příliš dlouho. Samozřejmě musel tam zase být ten čas na soutěž. No a firma začala 14 dní potom, kdy už měla dodat ten výtah. Ten, na koho si občan stěžuje a na koho si seniori, kteří se nemohli dostat nahoru k lékařům, stěžovali a ten, na jehož hlavu ty hytičky šly, samozřejmě bylo vedení města. Ale my jsme čelili tomu, že buď teda můžeme tu firmu jako úplně odejmout, to znamená začít to znova soutěžit, anebo prostě tu firmu budeme snažit se dotlačit nějakou formou k tomu, aby jako začali co nejdřív. Zvolili jsme tu druhou část, protože byť jsme nebyli spokojení s tím, jak s náma jednali, tak stejně jsme se snažili víc vstříc těm občanům, nebo snažili jsme se pro ty občany zajistit to, aby ten výtah byl co nejdřív. Tohle je přesně to, co každý komunální politik ví. Ten, komu nadává občan, když něco v tom městě nefunguje, je on. Ještě pořád jsme nedokázali lidem vysvětlit rozdíl mezi státní správou a samosprávou. Jo? Když něco nefunguje ve státní správě, tak stejně nadávají tomu starostovi nebo místo starostovi nebo tomu radnímu, záleží, koho zrovna prvního potkají. Hele, také to vypadá, že tam jsou sami nespokojení občani Přeštící a že se tam brodíte s proměnutím bahnem, ale řekni mi něco pozitivního. Co hele, já si naopak myslím, že ne. Já si myslím, že tím, že se nám podařilo do vedení toho města dostat Tomáše Chmelíka, což je velmi mladý starosta, my jsme vlastně nejlepší kamarádi, takže já jsem moc dobře věděl, jaký kvality on má a tím, že jsme se snažíme k těm věcem jako rada přistupovat opravdu koncepčně. Sice nám třeba první 2,5 roku trvalo, než jsme připravili ty projekty do stavu, kdy je můžeme vůbec začít používat nebo začít realizovat. A dneska je začneme víceméně, nebo brzo je začneme víceméně sypat, protože nás čeká kompletní revitalizace prostor mezi kostelem a hřbitovem, včetně Smuteční síně, což byla věc, na kterou si lidi obrovsky stěžovali. Dneska jsme v fázi architektonické soutěže. Přihlásilo se nám, tuším, 17 renomovaných architektonických studií, který a dokonce i ze zahraničí
který mají velký zájem o to připravovat revitalizaci toho prostoru. Podařilo se nám dohodnout se s biskupstvím plzeňským, který do toho vstupuje jako partner a nabízí spolupráci na úrovni fary a farní zahrady. Tohle to bude poznat, stejně tak připravujeme revitalizaci městských parků, připravujeme koupální a jeden z velkých nešvarů u nás v Přešticích bylo, že jsme neměli dostatečný nebo nemáme dostatečný kapacity na sportování. Respektive máme velmi starou sportovní halu, kterou dneska vlastní TJ a my už dneska víme, že se dostáváme do toho, že bychom chtěli minimálně připravit projekt, ale možná i začít stavět novou sportovní halu ještě do voleb. A to jsou všechno věci, které ten volič uvidí, včetně potom těch chodníků. S tím, že samozřejmě spousta věcí, které jsou menšího charakteru, ale taky těm lidem pomáhají. Od kompletní změny vizuálu přes silnější komunikaci na úrovni platform. My jsme do roku 2022 neměli městský Facebook třeba. A všechno tohle se snažíme někam posouvat. Já neříkám, že, a to si myslím, že bychom měli používat i jako lidovci, že to předchozí vedení bylo nějaký vyloženě špatný. Já si jenom myslím, že my to děláme trošku jinak, s trošku jinou energií, s trošku jiným drivem a zároveň na všem se snažíme s tím předchozím vedením domlouvat. Snažíme se na ně tam, kde to v maximální možné míře jde navazovat a snažíme se co nejvíc zapojit, protože my tam žijeme úplně všichni. Jasně. Takže nejsou to nepřátelé, ale prostě jste na jedné lodi a ten zájem je společný. A my jsme se teďka bavili o jako minulosti, současnosti, bavili jsme se o regionální úrovni, vlastně krajské, ale pojďme k té celostátní, protože ty jsi byl nedávno právě v primárních volbách zvolen lídrem KDU-ČSL do voleb v Poslanecké sněmovně pro Plzeňský kraj. Jak to vypadá s jednáním v rámci spolu o koaliční kandidáce? Kde jsme zhruba, v jaké fázi tak nějakou ve vašem kraji? To není úplně otázka na mě. To je otázka na předsednictvo strany. Já jako člen státního výboru samozřejmě nějaké informace mám, nicméně respektuju to, že to zatím nebudeme komentovat. My máme zvolenýho lídra, ODS má zvolenýho lídra taky jako Martina Baxu. Já předpokládám, že na úrovni TOP 09 je to taky víceméně ložený, protože ty mají ministra vlády Marka Žíňčka, že v tomhle kontextu se někde budeme pohybovat. Myslím, že lidovci mezi lety 2021 a 2025 v Plzeňském kraji poměrně výrazně posílili. A pokud se na to budeme dělat prismatem ať už krajských voleb, ale i našeho reálného vlivu a naší reální voličské podpory v Plzeňském kraji, tak my jsme dneska reálně tu topku přerostli jako lidovci a myslím si, že si tuhle pozici jednoduše uchováme i do budoucna. Vždycky, když něco stavím, a ať už to byla komunální kandidátka v Přešticích, ať už to dneska byla spolupráce na úrovni kraje, myslím tím tu koalici, tak potom celou tu partu, která to dávala dohromady, tak se vždycky snažím stavět to jako dlouhotrvající projekt, kdy ty lidi všichni musí růst. Protože já jsem víc strateg. Já umím dlouhodobou strategii, umím taktiku, operativa mi dost často úplně dobře nejde, se přiznávám. A dost často mi něco uteče. Jako třeba volič? To úplně ne, ale občas přehlídnu některé zájmy některých aktérů v tom volebním boji, který jsou že teď a tady. A myslím si, že právě jestliže chceme jako spolu, protože strana se rozhodla, že půjde do koalice spolu, jestliže chceme uspět, tak přesně tímhle způsobem musíme postupovat i v rámci skládání té kandidátky pro koalici spolu. To znamená, musíme tam dát nejenom to nejlepší, co máme, ale i ty lidi, kteří to oddržou. Když se bavíme o té strategii, s čím programově vlastně tak nějak půjdete, i když vlastně program bude samozřejmě celostátní, pochopitelně, tak spíš možná je tam něco, co se dá zmínit třeba i k té kampani, co třeba jako se plánuje vlastně u vás v Plzeňském kraji, nebo je to ještě příliš brzo? To si myslím, že je příliš brzo, ale já ti můžu říct, na co chci cílit já. A možná to nebudu definovat jako nějakého konkrétního voliče, ale jako to, co chci reálně říkat. A nejenom říkat, ale řekněme si upřímně to, co chci dělat a to, co je vlastně nějakou alfou a omegou toho, co já reálně, to za čím já vlastně reálně si stojím celý život. Já si totiž myslím, že politik nemá být někdo, kdo vymýšlí ty řešení. A myslím si, že to je jako obrovský nešvar naší politiky, že my od stolu vymýšlíme řešení, které by někomu měly pomoct. A kdo to má vymýšlet teda to řešení? Já se omlouvám, ale já nejsem podnikatel. Jo, jestliže mám pomoct podnikatelům, tak já potřebuji slyšet, s čím potřebuji pomoct. Já jim nemám říkat, jak mají vést svůj biznis.
Stejně tak, jako já nemám říkat rodičům, jak mají vychovávat svoje děti, já nemám říkat učitelům, jak mají učit. K tomu jsou ti učitelé, kteří mi mají připravit podklady a já mám rozhodnout mezi některýma variantama. A na co úředníci ty taky jako přece vymýšlejí? Úředníci je pak budou realizovat. Okay. To také, já si opravdu nemyslím, že úředník má vymýšlet ty řešení. A nebo vymýšlet ten základní koncept toho. A to, kam já se chci obrátit, jsou řemeslníci, jsou to živnostníci, jsou to ale i rodiče, protože my se jich prostě jsme se přestali ptát, my jsme se přestali zajímat o to, co si ty lidi myslí a co potřebují a snažíme se jim říkat, hele, tohle je to, co vám reálně pomůže. A když pak přijedou do té firmy, tak oni mi říkají, hele, já jsem moc rád, že jsme vás poznali, protože vy jste fakt první, kdo nás poslouchá. A kdo nám neříká, jak nám pomůže, ale kdo říká, řekněte mi, jak vám mám pomoct. Jo, a tohle je možná to, co bychom měli dělat mnohem intenzivnější. A mimochodem, ono se to nezdá, ale my jsme v současné společnosti se dostali do fáze těch 3 vykopaných příkopů, zákopů, kde jako na sebe střílíme. A já kolikrát, když přijdu do té hospody, nebo kamkoliv jinam, tak to vypadá, že ty lidi jako mezi sebou, oni si myslí, že vedou dialog, ale oni jsou to 2 monology. Jo. Ono jako každý si mele to svý a toho druhého člověka už do toho rovnou vstupuje s tím, že ten druhý jako nemá pravdu. Odnaučili jsme se vlastně úplně jako vlastně poslouchat, máš pravdu, a vlastně zkoušet se zamýšlet nad argumentama těch druhých. Je to i tvoje zkušenost třeba z té krajské vlády, která tohle posiluje, protože tam vlastně vládnete spolu s ANO a se STANem? Krajská vláda má jednu velkou výhodu oproti té celostátní, že do značné míry to, co řešíme, je oproštěný od nějakého politikaření nebo nějaký ideologie. Jo, snažíme se najít to a zatím a musím trošku zaklepat, že zatím jsem nabyl dojmu a jsem přesvědčený, že vždycky, když něco řešíme na úrovni krajské rady, tak hledáme to nejlepší možné řešení pro ten kraj a pro jeho obyvatele. Jasně, je mi jasný, že tam máme poslance z ANO a tak dále, to znamená, čelím tomu, že dost často slyším o asociální vládě a tak dále, taky už se snažím říkat, že si myslím, že to není úplně šťastný ve chvíli, kdy tam s tím ANO sedí dvě strany té současné vlády. Ale když už reálně ty opatření děláme, tak je prostě vymýšlíme společně. A já nestojím, byť jsme tam nejslabší partner, ale já ani staňáci nestojíme stranou. My tam opravdu spolu ty jednotlivé opatření řešíme a vždycky jako když někdo z nás, kdokoliv z té rady má konstruktivní opatření, který tomu může pomoct, tak je vždycky vyslyšený. Takže je vidět, že to jde, ale asi obě strany vlastně musí chtít. No a my se teda blížíme k závěru, ale ještě bych chtěl se trochu zabývat naší milovanou stranou, protože ty už to zmiňoval, ty jsi člen celostátního výboru, to znamená v podstatě jako člen nejužšího vedení KDU-ČSL. Co naší straně chybí? Ty jsi zmiňoval energie, autentičnost, průraznost, schopnost prostě naslouchat lidem. Proč se naše prostě preference, byť samozřejmě teďka to bude kandidata v rámci Spolu, ale jako nedaří nějak jako výrazně zvedat. Máš nějaký recept? Recept určitě mám, ale já to trošku otočím. Když řekneš, že seš lidovec, nebo když řekneš KDU-ČSL, co slyšíš od těch lidí první? Co je to, s čím si tu stranu spojujou? No a neptám se na to, co nám je dost často prezentované jako průzkumy. Co slyšíš ty jako první? Já se obávám, že já právě slyším velký ticho často. Buď velký ticho, což je vlastně to nejhorší, co může být. A nebo vy jste ty, co nesnáší homosexuály, nebo ty, co bojují proti manželství pro všechny. Taky. Jo? Ale přiznám se, já osobně slyším velký ticho. Jo, ale to znamená, že my jsme a priori proti něčemu. A dřív to bylo aspoň o tom, že říkali, vy jste ti lidovci, vyjdete s každým. Ale to znamenalo, že když jsme šli s každým, že jsme prosazovali nějaký programový body a že jsme prosazovali svoje body, které pomáhaly těm lidem. Dneska si nás nedokážou spojit s ničím, co jsme udělali a zejména s ničím, co jsme udělali pozitivně. Nehledě na to, že naše jasné lidovecké možná se stalo příslověčným ve spoustě podcastů. Takhle, my děláme tu politiku úplně stejně, jako se dělá mezi lety 2010 a 2020. A on nám v tom ujíždí vlak. My jsme úplně přestali vnímat to, že se změnila doba, že lidi očekávají, že budeme říkat ano, ne a budeme dávat jasnou odpověď. A já jsem se několikrát stal součástí diskuze, kdy jsme
formulovali nějaké usnesení hodinu, 3/4 hodiny, abychom náhodou někoho nenasrali. Já se teda omlouvám, ale kdybych to takhle dělal... Ne, to tam nech, protože kdybych to takhle dělal v Přešticích, abych náhodou někoho nenaštval, kdybych to takhle dělal na kraji, abych náhodou někoho nenaštval, tak mě nikdo nebude poslouchat. Já nebudu nikoho zajímat. Děkuju za to, co říkáš. To znamená, přidávám k tomu, k té ingredienci, k tomu tvému takovému jako receptu nebo kuchařce i skutečně jako jednoznačnost, nějakou jako dlouhodobost i prostě držet ten kurz, když už se pro něco rozhodneme. Je to tak? Jo, hele, když to úplně shrnu, my nezachráníme svět. My ho sami nezachráníme. My dokonce... My dneska jsme spojení s tím, že bojujeme kulturní války a jsme jejich první obětí. Tím, že to... Já neříkám, ať nehlasujeme a nedodržujeme svoje hodnoty. My musíme být pro toho voliče v tomhle autentický. Ale zároveň my musíme řešit reální problémy těch reálných lidí, těch reálných subjektů, kterým máme zlepšovat život. A máme jim říkat, že to uděláme a jak to uděláme velmi jednoduše a jasně. Když se mi na něco někdo zeptá, tak to nemá být a nebo možná ne, možná, helejte, počkejte, já se zeptám koaličního partnera, co mi na to řekne. No tak takhle teda ne. Jo, tak já se teda omluvám, ale takhle si nezasloužíme ani 2,5%. Tu průraznost, to vlastně mi potvrdil. A řekněme si to upřímně. Dřív se nám smál, že jsme 4%. Jo, my, když budeme zachovávat ten kurz, který jsme si vytečili, to znamená, budeme výrazní, nejasný. Ale v této oblasti jenom v podstatě. My musíme být výrazní, my musíme být jasný. Jsme výrazní, ale jenom v kulturních válkách. No to jo, ale ty kulturní, což je zrovna něco, co kulturní jsme se shodli, války jsou něco, kvůli čemu nás naopak ve finále ty lidi nevolej. Protože co je křesťanství v podstatě? Co to je? To je v podstatě moje interpretace a mě láska k bližnímu. Ano, a to si mě trefil velmi dobře. Když se mě někdo zeptá, co je pro mě ta největší hodnota, tak já jsem v první řadě scout. Jsem člověk, co vylez ze scoutingu, co vylez z fungující, skvělý rodiny a všechny tyhle instituce mě vychovávaly v tom, že láska k bližnímu je ta nejdůležitější hodnota. Já můžu s tím člověkem nesouhlasit, můžu si občas myslet, že je to idiot, ale já ho musím mít rád, aspoň na té úrovni, že ho nechci zabít, že ho nechci zničit, že ho nechci ponížit. Hodnotu. Každý člověk má sám o sobě svoji hodnotu. A my jako strana nesmíme nikdy dopustit, abychom byli vnímaní jako někdo, kdo někomu chce něco sebrat. My musíme být vnímaní jako strana, která chce někomu něco dát, zlepšit život. Ještě se tě zeptám, ty jsi zmiňoval, že jsi dlouholetý scout. Jaká byla, nebo je tvoje skautská přezdívka? Mě říkají Čudla. Čudla, souvisí to s něčím? No tak já jsem rybár, že jo, Martin Rybár a já jsem říkal, že jsem taková malá čudla, tak mi to od té doby zůstalo a vlastně jsem se s tím žil a jsem moc rád, že nějakou přezdívku aspoň mám. Martine, děkuji moc za ten dnešní rozhovor. Myslím, že tady zaznělo několik hodně zajímavých věcí, i co se týče třeba nejenom volební kampaně, ale vůbec celkového směřování strany. Věřím tomu, že ten náš dnešní pořad byl hodně inspirativní pro mnoho našich posluchačů. Já ti moc děkuji za to, že jsi byl dneska hostem našeho lidoveckého podcastu Hovory z Charitasu. Přeju ti hodně štěstí, spokojenosti, úspěch ve volbách. Hostem dnešního dílu lidoveckého podcastu Hovory z Charitasu byl Martin Rybár alias Čudla. Díky moc a přeju krásný den všem. Mějte se krásně všichni.